pak je tam ještě jako jedna velká oblast, jo, kterou jsme vůbec jako nenaťukli. A to je vlastně hlídání dětí. Jo. Že vlastně občas je to problém v tom, že ty maminky jako objektivně nemůžou někam docházet, protože nemají kam dát to dítě. Jo. Nemají babičku. Jo. Není místo ve školce nebo v jeslích. Takže i z této strany by to chtělo, aby ty firmy těm maminkám umožňovaly, aby si brali ty děti sebou. Jo. My tady máme meetingy jednou za týden a ty mámy prostě přijdou s dětma. Jako ty, co je nemůžou někam dát k tchýni nebo k mamince nebo babičce. Jo. Taky vemou sebou, ty děti tady prostě různě padají a hrajou se s věcma a je tady řev a tak dále. Ale jako mě to nevadí. Jo. Pokud se dohodneme na tom co chceme udělat, co po nich chci a dostanu od nich ty informace, které prostě oni mi chtějí třeba sdělit, ty problémy, se kterými bojují, tak ať ty děti tady klidně jsou.